Pojďme se podívat na SWOT analýzu. SWOT analýza je věc, která mě osobně strašně moc vždycky pobaví, když o tom slyším, protože SWOT analýzu jsme měli třeba na vysoký, měli jsme ji, nebo mluvilo se o ní snad asi v 10 různých předmětech. A vždycky to skončilo u toho, že jsme si řekli, co znamenají tyhle ty písmenka, to SWOT. A tím to vždycky skončilo. V podstatě nikdy nám nikdo neukázal na ty vysoký, jak se SWOT analýza skutečně dělá. Vlastně ani na druhé škole, kterou jsem studoval, mi to taky nikdo neukázal, až teda jsem musel jít studovat na třetí školu, aby mi to konečně někdo ukázal, jestli ta SWOTka pořádně dělá. Takže nevím, jestli jste teda na tom stejně jako já, ale pokud jo, tak se společně mrkneme na to, jak se ta SWOT analýza dělá. Takže pojďme na to. Takže máme tady SWOT analýzu. Z toho názvu vyplývá, že je to asi nějaká analýza, takže budeme něco analyzovat. Ta analýza teda se jmenuje SWOT analýza, protože ty počáteční písmenka znamenají určité věci SWOT, přičemž teda to S znamená silné stránky, to V jsou slabé stránky, O jsou příležitosti a T je ohrožení. To znamená, ono je to z angličtiny, to znamená strength, weaknesses, opportunities a threats. To znamená silné stránky, slabé stránky, příležitosti a ohrožení. Vždycky u té SWOT analýzy je strašně důležité si hlavně všimnout toho, že tohleto jsou vlastně nějaký interní faktory. To znamená, tohleto, ty silné a slabé stránky, to jsou silné a slabé stránky toho podniku, který hodnotíte. A to znamená, že jsou to jakoby faktory uvnitř toho podniku. Potom příležitosti a ohrožení, které se zase vztahují k tomu podniku, tak ty jsou externí, to znamená v okolí toho podniku. Tady si všimněte jedný zajímavý věci, že ta SWOT analýza vlastně hodnotí jak interní faktory, tak i teda nějaký okolí toho podniku. Co to znamená dávat tyhle dvě věci dohromady. Tak, a o čem v podstatě je, ta SWOT analýza se dá použít k tomu, že vlastně můžeme zhodnotit tu současnou strategii, to znamená jak na tom jsme, a taky pozici té firmy, jakoby ve smyslu daří se nám, nedaří a podobně. Takže pojďme se na to podívat, pojďme se podívat na nějaké konkrétní příklady silných stránek, slabých stránek, příležitosti a ohrožení. Tak, máme silné stránky. To znamená třeba, že máme dostatečné finanční zdroje. Je to silná stránka, jak jsme si říkali, interní, uvnitř toho podniku. To znamená, to S a V by mělo být jakoby ve vztahu vevnitř v tom podniku. Takže když si podnik představíte jako nějakou budovu, tak prostě uvnitř budovy. Takže v uvnitř budovy máme dostatečné finanční zdroje. OK. Potom, že ta firma je třeba dostatečně inovativní. Jo, to je taky silná stránka. Prostě jsme inovativní firma, máme tam inovativní lidi, kteří právě vymýšlejí nějaké nové věci. Super. Že máme třeba oproti ostatním nějakou nákladovou výhodu, to znamená, máme třeba v podniku nějakou super technologii, hodně vymakaný stroje a zařízení a pracovní postupy a máme to vymakaný tak, že prostě ty náklady na výrobu třeba jsou minimální. Například. Takže tohle jsou všechny silné stránky. To znamená něco pozitivního uvnitř toho podniku. Pak jsou slabé stránky. Třeba to je zase uvnitř toho podniku, ale už to není pozitivní, je to spíš negativní. To znamená třeba nízká ziskovost. Prostě hold máme nízký zisk. Když teď to jakoby neberte, jo, jakoby v nějakém pronutí, to jsou opravdu jen ukázky. Pokud nějaká firma má nízkou ziskovost, tak je otázka, jestli by měla třeba dostatečné zdroje, jo? Ale teď tohle to nehodnoťte nebo neberte v úvahu, dáváme si opravdu jenom příklady. Neberte, jako, že je to prostě dělaný pro jednu firmu. Jo? Takže nízká ziskovost třeba může nějaká firma mít, OK. A třeba špatná úroveň výzkumu. Všimněte si, že tady zase k tomu musím dodat nějaký ještě jakoby další slovo, třeba špatná úroveň výzkumu, protože kdyby to byla dobrá úroveň výzkumu, tak by asi bylo tady. Takže je to nějaká třeba špatná úroveň výzkumu. Jo, máme třeba málo těch výzkumníků a podobně. Tady tak tam může být, já nevím, třeba když máte nějaký lidi v podniku, tak pokud máte neschopný lidi, no tak to bude slabá stránka. Tak, potom jsou příležitosti a ohrožení. Takže příležitosti, třeba spolupráce s nějakou novou firmou. Navázali jsme prostě s nějakou firmou spolupráci a to je naše příležitost. Nebo spíš, že máme příležitost navázat tu spolupráci s tou firmou. Nebo, že máme možnost vstoupit na nové trhy. Prostě zanalyzovali jsme si vstupy na nové trhy a zjistili jsme, jo, že na to máme finanční kapitál, že tam třeba můžeme najít nějakého partnera a tak dále. Takže i to může být příležitost, opportunities.
Všechny si ty příležitosti zase jsou jakoby už ne uvnitř toho podniku, jako tam venku, jakoby na tom trhu, na těch trzích, jo. Spolupráce s jinou firmou, vstup na nové trhy třeba. Tak, ohrožení, třeba typicky noví konkurenti. Jasně, když mi prostě na můj trh přijde 10 nových konkurentů, tak to asi jako nebude, nebudu z toho úplně happy a určitě to nebude příležitost, že jo, to bude naopak ohrožení. A třeba i zvyšování daní nebo nějaká státní politika. I to může být pro mě ohrožení. To znamená, pokud vím, že vláda příští rok se chystá zvýšit enormně daně, no tak to je pro mě ohrožení. Tak, takže tady je úplně to nejdůležitější, co si jako musíme ukázat. Právě to, že to SV jsou pro ty interní faktory uvnitř toho podniku a O a T jsou faktory venku. Proč? Proč mluvím o externí faktory? Proč si tohle to říkáme? Je to z toho důvodu, že když potom budete dělat SWOT analýzu, tak vy si tyhle ty věci musíte jakoby v tom podniku sami uvědomit. To znamená, sami si je prostě takhle stanovíte. A teď je o to, že vy je taky musíte správně zařadit. To znamená, abyste třeba spolupráci nezařadili sem, protože ono vám to potom začne tu SWOT analýzu kazit. Takže je velice důležitý si to prostě rozdělit a říct si, jo, tohle to je interní, nebo tohle je faktor, který se týká podniku. Je to pozitivní, takže silná stránka, když se týká teda vnitřku podniku, je to negativní, takže slabá stránka, tohle to se netýká vnitřku podniku, to jsou různý externí faktory, je to pozitivní, takže příležitost, je to negativní, takže ohrožení. Takže tohle to byl jenom takový úvod do SWOT analýzy.